Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. A jdem se podívat na Carnarvona, krásná osmičková hra. Máme tady ta parťáka v sučku, takže my dáváme za málo, on dává za hodně, dobrá kombinace. A jdem to potahat. Tak, když se na to podíváme, proti nám co tam je, 53 TP, 50 kilo, no jasně, Emilio, IS3, taková ta klasika. No, mapa opatství. Jedeme na heaviny, myslím, že Carnarvon je braný jako heavina, respektive od buffíků, kdy nevím, kdy ten buffík byl, ale Caravan dostal podle mýho jako velice slušný buff, hlavně na tu věž. Teď je to prostě, nechci říct neprorazitelná mrcha, ale dokáže hrozně, hrozně moc potahat. Navíc tomu zvýšili poškození, myslím, že měl 230. Teď má 280 a průbojnost si krásných 220. No kdyby to ano nestačilo, tak 252 na APCRku by vám mělo trošičku pomoci. Ne úplně tak jako v desítkách, ale mělo by vám to samozřejmě pomoci. No, tak když se teďka podíváte na tu minimapu, ne, tak je to úplně jasný. Tyhle. Levá zelená, pravá červená. A uvidíme, podle mě se budeme vracet. O co, že se budeme vracet, jo? Když tak to občas jako na téhle mapě bývá, že si jako vyřešíš jednu stranu a pak se jdeš vracet na bázi a tahat bázi. Takže uvidíme. Tak, už je to teda 1-2, kámoš Sučku už je teda na pozici. No a my teda frčíme, neboj se a frčíme dál, takže OK. Když se tak vidíme na té pravé straně, tam už vidíte, že se začíná jako klikat a třást se a posílat spěšná psaní o tom, že potřebujeme help. No, nás to zatím úplně jako nezajímá, takže se jdem podívat, koho bychom tady mohli najít. Pojď. Víme, že tam má dva proužky, takže asi jako nebude úplně neomalený. Vrce je hustý, ale co, jakože, já už bych se možná se rozhodoval se vrátit. Ale je strojka, která defuje, jasně, tak jako zůstal na takový ten steč. Je to 1-5, teď už to samozřejmě nevypadá úplně dobře. Tak, ale je strojka, vidíme vaničku, nebo respektive tu štiku, takže posíláme do štiky za 224. To je moc krásná štika, takhle se mi to jako líbí. Tak, a teď vidíme, jak se ta kavalerie rudá podél vody tyhle řítí. A smaží nám tam, co jen jakoby, co se jim postaví do cesty. Tak, je strojka je mrtvá, jednoznačně, teď jenom otázka, kolik kdo toho schytá a tak dále. Vidíme, snažil se jít dolů, dali jsme mu ještě trečino, to je moc krásný. To znamená, že nás samozřejmě něco, máme z toho, nemáme z toho? Já myslím, že z toho máme mít. Tak, na ten horní plát, bohužel to teda spadlo na pásy, ale dobře jsme mířili, jestli teda na tu plešku, anebo na ten horní plát. Dáváme pásy, protože prostě chceme do něj asistenci, vidíte, že dali bychom jako málo a nakonec toho máme docela velkou hit parádu, takže docela pěkná práce. Takže jsme se snažili zacouvat, aby nás tak netrefil. Je to 3-7 a už nám prostě mířej na bázi. No a my to teďka tím středem přes to opatství asi jako hodláme přejet. A uvidíme. Možná zleva dávat si pozor, jestli třeba ta S1, to pade kilo, který se mohlo vrátit. Je tam i ta veka, tak uvidíme. Vidíte, že mobilitou to úplně jako neoplývá. Jedeme nějaký 3-5 a jsme prostě rádi, ale zase vezeme rádoby nějaký pancíř. A asi tak. Tak 75 tady ta prémiová. Tak mrská s náma, Sučko kámoš taky mrská. Jeden teda kepuje, takže jdeme na to. Ale za chvilku začne být neuvěřitelný boj. Víte, jak se tam pomaličku jako začíná rozsvícet. Type našel něco, co úplně jako nechtěl. My mrskáme nahoru, což vlastně ve finále není vůbec špatná pozice, protože my tam schováme ten předek. Nebo respektive, pojď, Emilio, zkusíme. A krásně i s tím trekem, moc pěkná práce. Tak Emil samozřejmě čumí doprava, jakože ty vole, někdo mě střílí z opatství. Běžte mi to tam spotnout, jo. Tak posíláme tam teda na blandiáka, už svítíme, protože na proxy z pravý strany. Tak trochu to potaháme, ale tamhle vidíme pro ghetto, samozřejmě se mi hápkama dělo dolů. Málo kdo si na publiku uvědomuje, že právě sundat dělo je jedno z nejdůležitějších věcí. Tak, teď bohužel ta dingačka pade kilo do bučku, to se prostě občas stává, ale už tam kipují teda dva, ale my bychom tady krásně měli vidět, takže pade kilo dolů. Tak uvidíme, hele, tady přijíždí LTčko, letí, hledáme toho Emilia, LTčko nás dingá.
Tak E75 vyjíždí teda nahoru za malý moment a spotne nám toho Emilia. Hele, hele, Emilio spotnul Buček, že kamarád mu tam nasypal, ty vole. Moc pěkná práce, my teda přebíjíme. Pantera dozad, dobrý den, se zásobníčkem. Kámo, že sučkem rychle zatahuje, uvidíme, teď to možná schytá. Ne, čekáme na to, vyslal mu tam ještě, ale pozadě, tady ta Pantera, my mu dáváme trečino, sučko dostává, teď možná to 53 TPčko, kamarád právě teďka umírá. Už jsme se za něj teda jako schovali. Ale třeba je to taková domluva, jakože hele, přežij tady, urvi, co můžeš. Tak my si krásně děláme Haldan, protože podle mýho to je jako jedna z nejdůležitějších věcí, když hrajete s karavanem, tak ta kupulka je samozřejmě prostřelitelná, ale máte samozřejmě větší šanci. Tak to vole, to vůbec nevím kam jel, ale Pantera se rozhodl, že jede teda na steč, ale neuvědomuje se, že my nabíjíme sakra sakra rychle, Pantera se nám snaží dostat do bučku, ale nestíhá to, my ho tam právě teďka vypínáme, skvělá práce. Tak, Pantera nám právě teď prodal tank, ale my jsme zbyli sami proti tuhle tu chvíli šesti, sami proti šesti strojům, tak ale my máme APSR-ko, takže jako my se tě vůbec jako nebojíme, šest hápek, dinga nás do zadku teda LTčko, takže pohodička, my jsme si nabíjeli to Hčko, když se na to podíváte, LTčko znova zkouší, ale tak zatím je v úhlu, kdy nám sundává nám pásy a to je jako v pohodě, stále nám zůstávají kalhotky na sobě, takže pohodička, tak pojď píkni nám tam s těma šesti hápkama, pojď ukaž nám to, no, přijela 44, dobrý den, uvidíme, jestli se necháváme, ne, nenecháváme si to Hčko, posíláme tam další APSR-ko do té 44, jsme naprosto úžasný pozici, protože sice LTčko teda kepuje, takže OK, jsme takovým menším presu, tady frajer nepřijel, o, děláme omítku a je tady znova ten šestihápkovej týpek, znova si tam klikáme, vidíte, že si máme tam připravený to Hčko, ale ty vole, krásně tam koordinujeme, když se na to podíváte. Tak ale teď bychom mohli teda zkusit buď to dostat, ale vypnout ho, to je největší možný fail, co mohl to LTčko udělat. Jenomže RNG ti řeklo ani ne na kusy, ty vole, ale my to ještě jednou zkusíme. Přece jenom naše nabíjení hodně rychlý, tak jsme to nechali úplně dotáhnout, ale je mrtvej, tak to je důležitý. Hele, zbavili jsme se Freda, který kepoval, což je dobrý. Hele, teď tady vyjel panáček, my ho bohužel teda cinkáme na ten horní plát. Veka je teda dole, takže pozor na ní. Hele, tady přijeli ty vole, hele, Hammer vole, nebo Hamdark, ty vole. Vysadte se na to, prostě jedeme, že jo. Tak dáváme mu tady do vaničky. Stále teda náš kámoš nám mega pomáhá, teď nás teda Centurion dává. Dobrý, ale my mu vracíme. Tak 611 damage nám ještě jakoby, nebo hápek nám zůstává, teď vypínáme teda tu 53 TPčko. Tak 44 se teda přijela, ale uvidíme posledních 7 APCek, ale tady přijela S1, ale jako proti nám kamaráde úplně jako nemáš šanci. Tak teď možná to, ale my ho uvidíme, takže mu dáváme za posledních 216. Ale ta 44 přebyla na APCka, buď to dala brutální low roll, nebo netuším. Ještě tady posíláme teda VC1 ze zhora na horní plát. Tak teď bohužel teda 44 denga, my teda hrneme svýho kámoše před sebou, 5500 damage a uvidíme, poslední 3 AP, 7 APček, 2 Hčka. No, yes, penetrace 322, je krásný roll, teď samozřejmě se snažíme co nejvíc tady se schovat, rychlej blikanes, tak jsme to tam zkusili tak jako obratně poslat, teď 44 vypadá to, že nám zkouší kopulku, ale uvidíme, jestli to protlačujeme teda kámoše a říkáme si, že 232 musíme teďka dát, podařilo se nám dát vedle toho děla, takže dobrá práce, 6126 damage a 8 kilíčků, krásný opatství jsme ubránili. Tak Veka teda hloupoučka jeden nahoru, což je teda pro ní smrt, že jo. Snažíme se vyvarovat. Kaďák, dobrý den, 210. I to nebyl track, nejenom prostě jako zastavil a teď mu dáváme automatiku. Nakonec jsme to ještě nechali ručně. Wow. No, tak tohle bylo teda jako fire, jako hovado. Bylo tam teda pár drsných týpků, kteří si řekli, že hele, my ho s námi vyštípeme, a nevyštípali, takže dobrá práce. No a jdem se podívat, jak to vypadá na tom papíře, takhle to vypadá velice smysluplně a velice krásně, že? Ty brďo, to fakt pěkný. Tak a co na to podíváte? Vidíme? Jo, vidíme. Tak, má tam teda panáček Emečko, což je prostě krásná práce, že jo. Redly Waters, protože že jo, 8 a 9 kilíčků. Kolobanovka, ale myslím, že jich tam bylo 6, možná 7, když vypínal toho týpka, to si nedokážu teďka vzpomenout. Něco jsme ocinkali, protože zase díky tomu sučku kámošovi, který nám tam dělal teda spodní pancíř, což je naprosto grandiozní. Hitli jsme a zabili jsme toho, to LTčko. A máme teda největší damage a máme Top Ganos. A když se na to podíváme, tak
Jo, i teda ten kámoš s těma 2000 udělal velkou paseku, nebo respektive skončil na druhém místě. A dále teda E75, která sice jako byla chtivá, dravá, ale moc jí to teda damage nevyšlo. A suma sorárum teda 6507 damage a 9 kilíčků. Jo, jako musím říct, je moc, moc krásná záležitost. 43, 36, 28, OK. Zablokovali jsme damage, což je prostě jako fajn, něco nám to podrželo. Jdeme do minusu, protože pak už teda jako ty APZ-ka tam sypaly se a lítaly jedna báseň. No, hele, za mě moc krásná věc, pěkná hra s karavanem a Ježíš Maria, já ti jenom gratuluju a líbilo, líbilo.